Tak čusté, hej, vítáme vás u dalším dílu Debiliny. Je to díl Debiliny 4 a doufám, že se podíváte někdo na ty předchozí, protože jsme tam myslili jak debilní kostéry. Tam jste viděli, že jsme se s tou starou pobyli. To teďka vám chci ukázat, jak když máte hlad, tak si najděte prostě bůra a vlastně jste hlavě. Je to legrace. A chodná to divně, ale vemte si ten zelený novej. Protože když vás ručně nutí do zeleniny, tak to máte i zelení. Ale já zelení nejde. Dobrý, ty ho znáš? Radši. Ten nepopí to na ten půlva. A když vám to nestačí, tak si myslíte oba. No co, podlahá čistá. Ale to je dobrý, ale... Vždyť je šťáva. Lednice. Já bych to šťávu. Pohnilé. Nedělejte to. Lednice, hnedka jak přijdeš. Nebo ketchup a cukr. To je byla taky dobrá blbost. Ježiš, u další debiliny číslo tehdy. Ale můžu vám poradit, že vždycky to dělejte, když budete dva a vám ten druhý přinesl pití. Čusté! A když tak píšte na další, když se chtěli vidět další debiliny, tak jenom napište buď na Facebooku, nebo do komentu dolů. Tam je to bylo. A přihlas se odběr, tam je to nahoře. Tam, já nevím, kde je odběr. Já nevím. Poprosi tady na té horní straně, jo. A já jsem na televizi.